Ahoj přátelé, tady je Albi a díky moc, že jste se mnou. Vítám vás u dalšího dílu Zery Starsand. Tak jak vidíte, já jsem na cestě a vyrazil jsem znova tady, jak jsme byli minule v tom dílu. Bohužel teda ještě dosouval, fakt to bylo tmavý, no ale hol to tak vyšlo, tak se znovu vracím tady k tý, co jsme našli nějaký asi to město teda. A chci se vám podívat za světla, protože jedna, která Ben Yeti, díky, mi psal, že jsem asi něco přehlíd. Já si to myslím taky, co si jak matně pamatuju z té minulé série, že tady něco bylo víc než ty baráky. Tak bych se tam rád mrknul za světla, navíc pak si cestou zpátky pozbírám ještě železo, protože já jsem teda v noci nějaký to železo jsem nějak jsem přetavil v ingoty, něco jsem se navařil, trošku se uspořádal v tom novém domečku. Pak jsem se prospal, no a ráno jsem vyrazil. Doufejme. Jo, už když jsem zpracoval to video, tak jsem si všiml, že třeba tamhle ten baráček nahoře jsem si ho, že jsem úplně přehlíd. A já mám totiž za to, že v těch skalách to má nějaká jakoby jeskyně nebo tak něco, ale furt nevím, nemůžu říct. Takhle z hlavy. Tady teoreticky jsme to všechno možná prošli. To tak omrknu jen tak, takhle, když tady projedu. Možná jsme asi nějaký baráček někde vynechali, ale rozhodně dáme nahoru, bych se mrknul. To jsem si všiml o tom, že jsem přehlíd. Tak, kde tě zaparkujem, Frede? Přemýšlel jsem, no, psal bych si teda potom nějaký to železo tady, co se válí, možná sulfur, jestli se vejde do mě. Máme to nahoře, no, přesně. Kaž. Půjdem tam pěšky. Tam vyjedem. No, paráda. Ideální čas. Ježišmarja. Tak, kde přijedete, odkaď? Já na vás tu nechci čekat půl hodiny, dobrý, tady mám výhled, uvidím, až pojedete. Kaš, že jsme tady nějaký palácek, jsme tady přehlídli úplně. Kaš, už jedou. Už jedou chlupáči, chlupatý. Měl jsem zjistit, jak ten boj za sebe vypadat. Není tam nic. Jo, ale tady se naučíme si kus nějaký zase stavby. Nějaký to okna lepší, nebo co to je lepší zeď. Asi se otevřeli. Tak co, kde jste? Nevidím, nevidím. Já jsem nějak vlíz dovnitř. My teda za mnou vlíz neměli, jakmile jste na nějakým takovýmhle podkladu, tak tam prostě, tak prostě se zase nazavrtají na chvíli. Tady nic. Tady nějaký svitek, no jo. Ten bych přišel. Jo, holme se. Prášky různý, nějaký barevný. Budeme moc dělat, že mě v tom humuž díři. Tady si popravdě moc nepamatuju. Čemu jsou dobrý. Ještě něco extra. Tu výcvitku, mnohem výcvitku. To ještě jsem se vrátil. Železný pickaxe, OK. Jenom jsem si říkal, že bych nějaký měl začít dělat železný nástroj, ale ty věci. Těch ingotů není úplně tolik, asi nějaký kus něčeho stavebního, dobře. Další, ty vole, tolik je, hele. Vidím nějaký kus mapy, ho jsem zahlíd očkem. Dvojitá postel a nějaký ohniště. Do baráčku, asi. Kuk. Je to pěkný, tak se kvěl zabydlo. Kaš, já tady mám další kus mapy. O, tak ty, už jsem stoupil v lese teď. Počkej, Karle. Pyramída. Tady něco, jo, to je tohle, to mám podhalený. Tady je ta, co bydlíme, jasně to by odpovídalo. Tady nad náma něco ještě, jo, tady. Tady je, kde jsem teď, nebo ne? Tady vidíme, tady nějaký jezero. Vyschlý, jo, ty krása. Tady, tady ta váza, tady je ten kus neoznačený nějaký, co jsem k němu zabloudil. Tady jedna, tady někdo ta, tak tady ještě jedna je úplně někde až tady. Asi zdá se oáza. Dobře. Tohle to je, nevím, tady něco jo, aj tu je to nic není, tudy jsem jel. Prakticky, nebo to jenom nevidím. Dobře no, tak jsme se trošku zorientovali, jinak nic, nějaký cihle, železo a tak pro Albiho není. Dobře no, tak se asi budeme muset jí poprat. Trošku. Kde se na mě vyloupnete?
Co? Pak jste. Ještě nedorazili. A hnojivo, no. Jsem teda ještě udělal trošku tam víc zahrádek, ale tě, nevím, jako třeba to mango, banán. Zkoušel jsem nějaký sníz, jestli se měli padne semínko, ale ne. Když se takovýhle věci se dají sázet. Tak jsem akorát flák, ještě tu jednu palmu, od mě napadá, ty bofa, to nechcípne, když to nebude zalitý, tak tyhle chvíli. Dobře, vidím, jak kde jsou. Nebo sem se vůbec nemůžou dostat do té oblasti. Ty autobuse. Kaž, teď jsme teda projeli za tmy. Mám furt za to, že někde tady něco ještě v těch skalách, ale... Možná se mýlim. Možná. Což i to je možné. Jinak vypadá, jako tady jsme projeli za tuhle stranu. Za tmy, pravda. Jako nic tady extra nevidím. Krom té skály. Nahoru nevím, jestli to dovolí vůbec se vyšplhat, mít trošku lepší rozhled. Možná by mi to dovolilo. Ale nevím, jestli to má cenu. Káš. Pátujem tak nějakou skálu. Nic nevidím, možná tam na té druhé straně. Jo, ať se nic nezlomit. Uaj. Brož. Tady nic. Asi teda opravdu. Kuk. Kuk. Opravdu ne, fakt já chci přehlídnout. Páky se šup něčeho. Ne, nic nevidím. Ne, prostě asi ne. Ne, jestli jo, jak mi to někdo napište, protože já to nevidím. S mojí slepotou. Tak dobře, jdem se udělat tam na tu stranu ještě. Pojď, Fredíku, jedem. Dobře. Ježiš, žízeň. Odsouvej nějak. Další jak s kamionem couvat s ním. Ua, toč to, tak. Tohle, nějaký šutr jenom. To byla nějaká ta zeď, to jsme omrkávali, že jo? Nevím, no, možná nějaký barák jsem vynechal, ty vero, ale... Ale pff... Kaša, co tady teda? Nic, to vypadá. Jo, vážně, kde jsou ty... Obludky. Možná mě mezi tím zapomenu a pak někde překvapí. No, tak to možná nebylo tady, asi zcela evidentně. To si myslím, že bylo. Dobře, no, nevypadá to. Co já nemůžu běhat, jo, proč mám zase tu žízeň. Pytle. Už vím, proč nemůžu běhat. Jož. Stále nemůžu běhat, proč ne? Hej, proč nemůžu běhat, jako vážně? To není sranda. Můžu potřebovat, až mě přepadnou. Jo, teď už, no. Jo, stamina, nemám kvůli žádnou staminu, aha. Prostě jak jsem byl vyžízněnej. Nevím, no, opravdu nevím, už víc tady. Jako tam zase jsem rád, že jste mi to připomněli. Nevypadá to. Dobře, no, tak asi jedem. Vůbec tak už se asi pomalu se bude blížit noc, si myslím. Tady to je strašně rychle. Pekelně. Jako vypadá, že tam jako něco je, ale... Nevím, jestli tam nějaký někudy přístup, to nevím. Tady už se nevejdu. Tady už se neprotáhnu. Dobrý, no, tak asi jedem.
Pojď, Frede, jedem domů. Tak, OK. No a teď to je asi teda, ty vole, když cestou možná narazím na ty blibery. Už si pozbíral to železo teda, jak jsem říkal. Clay taky by se šikla, nebo se podívat tam, ale ty tam zase přijedu, ty vole, nemoc zase akorát, tak si myslím. Kdybych spíš doma natavil to železo a teď si přesně nepamatuju sakra, kolik potřebujeme těch cihliček na opravu. V té pyramidě, v té cesty. Myslím, nevím, nepamatuju ani trošku. Kdybych tam právě vtrhnul, zkusil opravit tu cestu, kam to tam dál vede v té pyramidě. Nějaký železo nevidím, nevidím. A kolik může být, Hergot? Hodin. A ah, dobrý, jak já jdu těžit. Takže já nechci mít, tak určitě mě přepadnou ty z rudy. Ošklivý, nechci z toho to úplně přišlo, až umřu. Takže někde mám očekávat. Jo. To už za moc nevidím, teda pravda. Teď moment dál je. Viděl jsem tady hyeny, když jsem jel sem směrem. Se tady rozvalovat, to jako jú. Tady jsou obyčejní šutry všechno. Jo, tady. Jo, tu je šutr, tady někde byly ty hyeny. Jo, brošno, tak. Asi se uvidíme zase zítra ráno, až někam vyrazíme. No a máme krásný den další, tak já jsem dorazil domů, už se nepotkal teda ty breberky nějak, nikde se neukázali. Zabil jsem si pár tam těch hyen, nakonec jsem je našel, takže jsem měl další kůži tady na čestku, takže místečko se nám tady rozrůstá krásný, tak momentálně mám 16 těch cihliček, já nevím, to je přesně kolik jsem jich potřeboval tam, na tu cestičku opravit. A asi tam zjedeme, vyzkoušíme, podíváme se na to, pak se vrátíme, máte nějaký ty věcičky, ne, to se nám otevřelo, že bych něco zkusil spíchnout. Ale nejdřív teda zajedem tam. A jinak teda zahrádka, jak vidíte tady. Zasadil jsem tam teda ty dvě, co se semínka palmový. Teda kokosový, protože datlů, těch je tady dost, jsem zjistil, že tady mraky datlových palem, takže ty nepotřebujem. Akorát tyhle to strašně žere vodu. Hrozný, já to furt si zalejvat. A my jsme už bába vyrostla, když jsem se vrátil, jak to bylo suchý, že jo, zase to asi klesá, když to nemá vodu, bych řekl. No a nejhorší je, že já tam furt nechám tu flašku, samozřejmě. To je úplně tragédie tohle to pro mě. Jo, takže já, tady to už by mohlo být skoro. No. Nebo na, když už to bylo víc, tak já jsem z toho, na, vylejt, vyndat. Tady to ovládání. No nic, vydáme se do té pyramidy, proskoumat to tam. Taky s tou cestičkou, ale já můžu, si stačí mít pár kusů tam postupně vkládat nebo všechno najednou, to se opravdu nepamatuju. No tak Frede, ty se vždycky odvrátíš, když chtěl tobě jet. Jako bys z toho neměl radost, jak jsi na tom s jídlem, ale brý. Jedem, nemělo by to být sakra do pytle, nabůra do baráku. Nemělo by to být daleko. Takže snad tam budem za chvíli. Hele, Frede, kámoš. Nebo možná kámoška. Tak, není to opravdu daleko. Úplně ne, ještě blíž, jakhle blízko. Tady je ten vchod z té strany. Jo, tady, jasně. Jasný. Už to vlastně nic víc najdem zatím. Čekaj, kam se půjde ta šipka, teď se nejsem jistý. Jasně jsem se chtěl podívat tady na tu oázu, teda se opravdu tam nějaká je, protože bez tak budeme potřebovat asi nějaký mango nebo tak, zase klej rozhodně, železo, že jo, víc. Protože já jsem koukal ty prášky, jak jsme se včera odhalili, že potřebujete právě různý semínka a střelný prach na výrobu těch barevných prášků různých. Kaž, vezmeme tohle do ruky. Takže si nějaký semínka z toho manga, tak musíme jít louc, ale tyhle. Zkoušel jsem to jíst a nic mi to nejelo, možná to asi je trošku náhodnější, ale budeme muset víc to žvejkat. Dobře, tak se jdem mrknout, co mě tady čeká a nemine. Asi myslím tu jako vodě, tady už asi se nic neobjevilo znova, že ne, to je škoda. Šiklo by se něco.
Zase nějaký matroš. Železo hlavně teda. Aspoň mi tady nebude vedro. Úplně pekelný. Ačkej, teď to bylo, no, bylo se něco, že ne, už ne, ne, škoda. Škoda. Škady, šady, ačkej, bylo to tudy nebo tam tou druhou stranou, nevím. Já nemusím vám backround. Jo, tak tady asi ne, tady to je zatáčku, tam je to zavalený, tam potřebuje ten explozivní barel, jasně. Dobře, nemáme staminu pro změnu. Taky koukám ho chnapí, než jsem vyrazil. A čitříme vodu. Třesavka. Jak máme docela dost cihel, že jsem mohl rozšířit baráček zase. Tak koukal jsem, nepotřebujeme i na jiné věci, ty cihly. Kaž, tyvo. Place metal ingot. Jedna. Dva. Já mu to vlastně ani nepsal, možná kolik potřebujeme. Budeme vtrkat, dokud to půjde. Co tady plní tohle? Jo, aha, a teď potřebujeme plenky, aby jsme to dodělali cestu tam, jasně, chápu. To už tím jsi bylo docela dost, 10, no aha, tak prkrát, no tak to jsem, ty vole. To si jak se pátu, když tady ty vlastně se válí, počkej, kde odchod tudy. Tady, ne, jo, tady se válí stromy, já nevím, jestli to hodí dost těch prkem, nebo vlastně, já nevím, nehválej, když jsem jim nepokácel. A pochybuji, že mrtvý stromy znovu vyrostly. Je, no tak ty vole. Škoda si to nepamatuju z téhle série, jak tady fungovalo. Že oni jsou tady stromy čevrádou zpátky, nejsou, ten by viděl tamhle. Dobře, no, tak to bylo, to bysme měli. To bysme měli. Hop. Tak, čku můžem schovat. Čekaj, jak se ho podívat tady k té oáze teda. Někde, co měla být. Čeho to ukazuje? Tímhle směrem, jo, takže já potřebuji točit víc doprava od té šipky. Že někam zhruba tam tím směrem. Čekaj, jak mám do ten vambloud, to mě zajímalo. Něčeho od nás. Nevím, to je jedno. Jeden Frede, což na tom zjídlem teď. Bejcajk. Já jsem nechtěl. No tak, ty vole, jdu. Teď, dobrý. No. Takže my třeba trošku tam. Zhruba. No. No tak tady přenou je západní konec. Já jsem si říkal, že jsme se jednou jakoby vyrazili, nic jsem tady nenašel. Vyjít na úrovni zhruba takhle. Jsem na východ tý naší, ale tady podle mě nikdy nic nebylo. Tam dokonce vidím ten označení, co má to naší původní oázou. Tady. Teda na východním okraji zase samozřejmě si pletu strany. Nevím, co se nemyslela tahle, teď si tu mapu nevybavuju. Tady někde jako teoreticky, jo, to je taková dálka od tý naší původní oázy, tam už se nic nevejde, mi přijde. Totiž. Totiž. Kaž. No a tamhle někde už je ta naše původní oáza, ten je smysl přece. Ale zkusím jak lehce na jich. Jsem trošku zmatený s tím, já jsem se nějak stavil. Tak jsem jel ty pyramídy, tak tady. Jo, v té děvůře takový, jak tam je ten pramínek. Čiže vím, že tam byl klej a železo jsem se pozbíral. Dáme to měla i ta moje, bývalá. To vidím tamhle to. Zcela evidentně, protože jsme viděli tamhle na ten, jo. No a tady už pět nic nemůže přece, tady už je tyhle konec mapy. Je tím kopcem, blbost. No jasně, ta moje původní. Pff. Tak, já vím, co mám šlení tam tou oázou. Tam taky ne, tam se musí zde vejde, teď to úplně nejvíc na kraji přijde. No, čekej. Zajímavý. Zajímavý. Čekej, v týmu nebylo nic, teď pojedu, tady možná něco narazíme.
Tady na sever. Kolik jsem aspoň nazbíral, nevím, klej nebo tak, jestli tam vůbec bylo to mango. No nic no, nevím, opravdu. Nic, naděláme. Naděláme přes noc nějakou posledních prken, prostě nějaký prken nadělám, zajedem tam. Mruček, no jo, z volučky nezbírám. Zajedem tam na frkaty prkna. Chodíme, kam nás to dál posune. Ha, Ivan. Tak jsem asi nakonec poběl, ale trošku jdeš v kozlatý mapě. No jo, tady vodopád. No, nějaký obavy, že tady bude krokodýl taky. Když už jsme u toho. Jsem tady se možná nakonec chtěl stavět úplně, ale... Čekaj, no tak... Zkusíme zorientovat, ale... Pff. No jo, nádhera tady, no, tady to vypadá, tady to vypadá. Parádně. Jsem totiž, co jsem stavoval, tak jsem si tam ťukal rovnou nějaký klecíky a to, juku rozbil. Bych nám potřeboval, nikdy člověk neví na cestách. Kaž označení, co třeba vůbec klacíky mám, kordejčup. Máme, dobře, to můžeme zrušit zatím, ať to rychlejš. Si trošku zorientujem. Nebo tato, ale to není ona přece. To je úplně ideál, to bych tyhle označík. Teď jsem z toho trošku volaký jelen. No, víc mě trošku matou ty hory. No moment, no tak jak jsem jel? Opravdu tady? A počkej, nebo já jsem viděl... Může bych viděl jižní okraj. Tu bariéru písečnou. Teď jsem byl na západ místo na sever, jak jsem si myslel. Co krávo. Tak to je dobrá disorientace. Počkej, teď ukazuju, no tam je konec. Počkej, no tam je konec. Tam je teda zhruba západ. Sever je teda zhruba tam. Panečku. Panečku, to je dobrá dezorientace opravdu. Zde je kucí, no tak tady pozdělíme se. No, když tyhle toho drolce mám dost. Co tady máme? Mangoše nazbíráme? Langoše nazbíráme? Nešlápneme nějaký škorpíka ideálně. Banány. Jo, nějaký boj skoro, že tady byl nějaký krokodýl, se ještě taková pěkná. No, tak jako už se stěhat rozhodně nehodlám, že jo, protože navíc tyhle z tohle okraje, tý prvně to není úplně daleko, ale tyhle tady to další, kde se co koná, tak... Jak Palo mi teda psal, že se oblouvá, že minule jak psal právě, že na západ ode mě, tak myslel na východ, takže zcela evidentně myslel tuhle. Ale... Jako je, no, parádní to. Možná ani nevím, jsem to nikdy byl, tyhle... jo, žába. Kaž nebyl by tady vajíčka krokodýlí a tím pádem krokodýl. Nevím, nevím. Mám ono, tam vidím železo, to si rozhodně vezmu. Klej a jedem, no jako víc tady už nevymyslíme, že jo, stívat se rozhodně nehodlám. Znova už. Co to za zvuk, jo to tam, jo komáry, komáry, a nechte mě. Ten krokodýl někde pro nás sleduje. Tohle je ten kámen. Mango tree. Klej, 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 klej. Potřebujeme. Jako jo, je to tady. Pěkný, ale to jsem úplně na kraj fakt, kde se nic neděje. Můžu sem zajet, že na tu dva měsíce. Možná blázním. Chci jít domů. Jenom se chci dostat domů. Aha, je už tady byl. Fantomas. Neblázníš, chlapče, nezdá se ti, to je to peklo. Tak to asi ne, tudy. Jsem viděl, je železo, Hergot. Z dálky, on jsem si možná splet s tím šutrem. Jak je tady s těma krokodýlama? Ergot. Čím mám pro obavu, že tady bude, když je taková pěkná. Vodopádová. Tam to ty autoři neudělali lehký tu hru.
Náklady se rozhodně hodí. Ještě na železo, se jsem viděl, ale tam tak nikde malovan. Můžu se opravdu splet s tím tím. Kamením. Těžkým kamením. A snad tam roste, ten jako nutně nepotřebujeme. Banány, no dobře, já zkusím. Já tak potřebujeme pár banánů sníst. Jo, hele, už je tady. Jo, ale jako opravdu, to musíte pár kousků sníst, abyste to dostali vůbec. Semínko, ale dobře, no, tak asi i s mangem tak bude fungovat. Vem tomu věřit. Musím mrknout se tam nahoře. No, počkej, musím spíš potřebovat. Pam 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 pam. Jo, tady je to železo, no, já jsem říkal, jsem to někde viděl. Manáda. Další ingotí. Tak no, ale banán tam taky roste zrovna, no. Joj, štír. No, rychně. Jo, a to, tyhle, to pouštní ovoce tam neroste, to bych, tyhle, ale nevím, jestli se dá zasadit. To jíst nechci, určitě vím, že vás otráví. Tak to vím, se z toho dá jak vytlou semínko. No to bude, ty vole, nevím, no, mám to risknout. dobrý. Tak, tak já mám jiného Freda. Freduše, ježišmarja, nic nevidím. No a je tady krokodýl. Ne, já nechci umřít. Do pytle, proč tyhle, to je nějaký konec. Tu, hej, tady není voda, teda voda. Ukraj. Já jsem to říkal, že tady krokodýl. Ty jen hajzlo. Ještě jde po mně. Do pytle. Dobře, bandič. Pro všechny případy. Ten parchant. Čekaj, ukradnu tvé vajíce, kde seš? Já jsem to říkal, no. To bude jen tak taková pěkná o... tady je. Tu krásu, to nějaký turbo rychlej, ne? Bocha Freda, já vím, že jsi hladový, ale... Ty vole, hej, tam to mě nechal bejt, ty varo, tady ten nějaký agresivní. Hej, ty krásu. Jesus, já tady nechci zdechnout. Freda, připrav se, bude vody, já se na tebe skočím, odjíždíme. Já mám čas stejně nějak bloumat asi. Ty krávo. Neodbytnej. Dobře, zkusí ho darovat jeden čípem. Si to pomůže. A kam až daleko třeba můžeš? To bylo hodně daleko. Dobrý, jsem okáž nasral. Hej, tam to mě nechal být, ty vole. Tohle vrytně ne. Těle jedem. No fí, dobře, ale jedem. Čau. Těle, hejbej se, ty vole. Jsem zase klas, může jíbat na něm, jo. Když žere krokodýl. Tak teď někdo stál na ložinosti, já nebo Fred. Ty krávo, no tak ty vole. Kaž, že alebo nepoběží, až buhý kam. Není pár, to jsme ho ztratili. Fuh. Doufám. Dobře, no, tak teď se musím zorientovat, je to vlastně teda vůbec sem. Počkej, říkal jsem, že tam je někde sever, jak byly ty hory. Ne sever, východ. Jo, je to tak, tam jsou východ hory, takže tam je sever. Takže teď pojedu. Máme ten kejmel dekám. Tady bude nějak týhle oáze, no tak někam tou cestou bych zhruba měl dorazit aspoň k té pyramidě a poletý se zorientu. To je krásu, jsem tam dostal na loží, no. Taková pěkná, no. A myslím, že jsem zahlíd toho vajíčka zrovna. V tom fofru. To je krásu. No nic, tak já jdu domů. Zase tam nějak dokupy. Zkusíme ráno zaběhnout ty pyramíde s těma plenkama. Ty krávo! Ty vole, kde se tady vzali? Pro boha, já si tady veselé pracuju, kácím a nejdou se tady objevili. No dobrý, no. Ještě jsem dostal dobrý kousanec, ty kráso. Dobře, jak si říkáte o to. Třeba teda... Taky to jídlo a vylečení aspoň.
Koukám, ještě víc k tomu mrznu tady. Tak, pojďte. Kde se vyhoříte? Pytle, jsem chtěl dělat ty plenky. Říkaj mi, to jsou ještě z té doby, jak se jí otřáslo před dvou dnama, ty vado. Že ty prostě dorazili, on je jenom jeden. Ne, není. Pytle. Ne, takhle to nejde. Ty parchant, to ztracenej. Jak nemůžu dost šípů. Teda šípů, štěpů. Musím se použít tohle potom. Jo, chtěl to ty železný reálně. Ty vole, mám práci. Nakládá solidně. Bandage. Máme látku. Nebo nemáme látku, ale můžeme si vyrobit. Dobrý, neměl by mrtvej, doufám. Budeme třeba chvilku oddych, hop. Mis. Dobrý, seberu si ještě pět zatím. Chytračku. No, ty vás zahřeješ během. Ty vole, co mě překvapili uši. Tak pojď ti, šmije. Nasák, jau. Nasák, jau. Píchej, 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 píchej. Dobrý. Uf. No, paráda. Kaž, zpobera. Armor trošku zase něčeho. Ne, ten druhej. Tamhle. Ty kroso. Překvapení. Dobrož, nehekej. Jo, budu ještě tě stavit, vidíte, tak já tady nějak dodělám, připravím se ráno. Vlítnem do té pyramídy. Tak a pomalém nočním dobrodružství už jsem zase tady. Jdem si na to mrknout, mám teda 20 prken, vzal jsem nějaký železo pro jistotu, kdo ví. Zapomněl se, bych chtít. Ježiš, no jo, já jsem si říkal, že tohle někde se dalo zapálit. Jo, to tady můžu osvítit. Vlastně počkej, tam bude taková jak místnost, tam se to nějak dá zapálit si tom kruhu, ježiš. Vlastně já jsem tady neměl torčku, no jo, pravda, proto tady. Kuk, no jo. Můžeme tady trošku rozsvítit. Tak. Nevím, jestli to bude znát tady konkrétně, teď ta místnost nebo ne. Tam to chci úplně prozrazovat dopředu, navíc si to taky úplně přesně nepamatuju. Myslím, že jsem dal jakoby zapálit, že tam pěkně fajrovalo. Tudy to bylo, že jo. Jo. Jako mám třeba nějak prké, doufám, že mi ty obě stačí 20. Chci se domů vůbec pro další, tak jdem. Počkej, jak metalingot? Wooden plank. Wooden plank. Wooden plank. Jste víme, můžete. Ups, to bylo. Dobrý mi to. Dobrý tajk. Měl super. Tady mi dál. Z toho ten metalingo, že ho předtím bohu mě nechtělo to. Najednou jo. Vulkan Ignite, jo jasně no, to je přesně ono. Můžeme zapálit tady to. To je přesně ono, co jsem si myslel. Jo jo, už to tady šajní. Krása. Já to se vám natěšit, ne? Nebo jo. Tak je sám. Ní, tak chcete někde pěknýho. Krom pěknýho lootu, cihličky. Dobrý. Jo, mimochodem jsem říkal, že můžu udělat tu bandiž, tak nemůžu. Tady teda mimochodem zóna jedna je teda, když jsme u toho. Ale na ní potřebujeme zvířecí tuk a to nevím, teď já nedostám ze zvířat. Maximálně z kamela jsem ještě nezabil. Tak možná s Vembloudem bychom možná mohli dostat teoreticky. Tak ukáž, se naučíme. Jo, to je ten výbušný balár. Barel, kokosový granát a střelný prach. No, dobře, dobře, dobře. Na což myslím, střelný prach, že mám třeba ten sulfur, jo, a uhlí, jasně. Jasně.
jsem viděl co ještě nahoře, nějakou misku, aký. To asi nic. Jdu z obludu tady. Jo, obludu. Tak je to teda všechno. Jenom kvůli tomu svitku jsem se sem měl dostat asi evidentně dobře. Ale to ty nevím, to asi. Strom života. Eight stromů života. To mi vypadá jako, jako železo zrovna. Ne, to je prostě nějaký kus něčeho bordelu tady jenom. Mrož, paráda. Ještě něco tady šlo, old lighting systém. No, to zaslo. Už to zaslo. Takže, musím brát to uhlí tady asi ne, dobře, tak to asi všechno tady. No, takže teď musím vyrobit, mimochodem, explozivní barel. A určitě železo, střelný práh, že jo, nějaký. Pak se to, jo tady, pak jsem si musel trefit šípem nějak z dálky. It goes boom. Jo, a prkne, jasně. No dobře, no, takže sulfur stejně mám, spadní dolů, hlavně šikula, tak. Nebo musím vyrazit natěžit. Ideálně tam do toho vypráhlého údolí. Pem, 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 pem. Je to sbírání brouků, tady furt nic, dobře. Furt čekám, jestli tady co objeví ovory. Sbírání brouků bych začal se mu nějak věnovat třeba taky, co to znamená. Nemám ten vrták. Vrtáku. No, už to asi nehoří moc zasná asi po chvíli. A můžeme to znovu zapálit. Dobrý, tak asi je potřebujeme nějak rutně. Brož, tak já teď frčím domů, tam se ještě něco musíme postavit, co jsme mohli. Uděláme se, co se nám to vůbec otevřelo, možná nějaký, mám 20 železných ingotů, tak aby snačili nějaký železný oštěpy, by se mi šikly zřejmě. Nebo i proti tady těm obludkám nepěkným. No, uvidíme co dál. Tak, a jsem zase doma, tak Frej, můžeš chalovat. Brož, já musím první, co musím. Tady zkontrolujem. No ty už tam skvěl se žádná voda není, ty vole, jsem to než se odjížděl. A jestli to ty vole potřebuje i ten fertilizer? Pro mě jo, čemu to bez něj neroste? Mi přijde. Ty vole, no teď jsem zrovna chtěl... Dělej. Říct, že chci něco vyzkoušet, že vlastně na začátku jsme se učili, že potřebujeme, že můžeme zapálit ten šíp, že jo. Tak jestli bych ho, mě napadlo, že možná to bym, ne, už jsem nechal tu flašku. A to možná bym potřeba ten výbušný barel. My jsme ho odpálili, takže já to zkusím, počkej, dám klad sklády někde tady. Zkusím, jestli s tím můžu nějak zapálit ty zrůdičky a rychleji se s nimi pořádat. Že zapálím oheň. Počkej, takhle. Tam psali, že to můžeme stačit od toho, ne? Nebo ne? Není to... Nebo si opletu zase úplně zjedou... Au, hořím akorát já. No, možná spíš se myslelo v té pyramidě potom to využít na odpálení, nebo se zapálím právě od ty. Moment, moment. Je psali. Just broke, pick up Freud. Ignite fire arrow. No kdy, počkej, možná budu se vyrobit hořlavý šípy. Pravděpodobně. No paráda, ty vlastně s tím tu uložit ještě. Stěnu. Já potřebuji pít, jo, kde jsou, pak mi ještě čas trošku se rozkoukat. Vole, hnedka po příjezdu domů je jak lepší lidi. Ještě si musím říct ještě aspoň to lečí jídlo. Jo, taky mě, za druhý mě napadlo, že si tyhle ten tuk se nastává třeba z těch krokodýlů, akorát v tom případě užil jim bandage asi, protože ty vaj, to se já ten krokodýl, já taky moc divoký, čekaj, jsem to chtěl, je to jídlo. No, tady někde zase ty vaj, nějaký léčivý ty vaj, k sobě si vzít, měl se jebou prohánět, já mám nějaký u sebe, dokonce jsem si vzal. A jste, chuligáni, kurník, jsem chtěl něco stavět, a ne, ty vaj, se starat tady, jo, tamhle jedou, ne se tady starat o to. No, mě zašili, dobře, jaká se tím schladí do vody na chvíli, protože umírám jenom tím vedrem. Bych se mohl namazat tím mazáním, mám hotový, ale stihnu to. Hop.
aspoň jedno. Tak. Bacha, Fred, tady bude bitka teď velká, měl s ten šípem. A tam je krokodýl. Wembloat. Nebo něco, nějaký zvířátko se bíří. My jsme pak vyzkoušeli, to byl Wembloat. Ty mám jinečku zase, kde je tady. Zasah. Čau. Už mi jde. Dobrý. Ty vole, ať nemůže nemůže došáhnout přece takový dálky. Já vím, že těma šípama to šlo pomalej, co? Aspoň někoho v té hromadě trefím snad. Tohle je hoňka, tamhle. Další zvíře. Jesus. Chtěl vyrobit ty železný šípy, co jsem říkal, ale pak vyzkouším, jak to na ně funguje líp. Nebo ne, už jsem tak, jak se k tomu dostal, že já? Jau. Dobře, bez tak potřebuji jíst. Tak řešíme dvě rány naraz, dvě mouchy zabijem. Jo, ale mě spíš dochází, koukám. Stamina, jo. Jsi mrtvej už. Nejseš, bys mohl vejít, ne, došlo vedle, jo. Píchej, píchej. Píchej, ty vole. Hej. Ti to nic nedělá. Ty vole. Ty šípy moc neubíjají, mi přijde zatíž. No a máš sobě i oštěp nějakej. Puh, no to bylo ofou, koukám. No a nevím, to zdraví vyroste, snad. Nebudem pejt ve bandage. Dobrež, no. Dobrež. To byl boj, až. Jsem měl to, něco se mířilo. No když tyhle, ten kabel vám to vrací, myslím ten útok. Dobře, použijeme. Pro jistotu. A dost nepříjemněji. Ne, no, je to tady. Jo. Kousnul. Jsem vyzkoušel, jestli to bude stavit ten tuk nebo... Jo, mám se. To zdal, ten tuk nebo ne. Dobrý, tři, cajk. Ups. Tak, jsme se trošku zabojovali hned. Mám aspoň za sebou dnešek. Ano, ale opravdu tuk. Dobře, no, tak aspoň bandič můžu vyrobit. Takovou mohu okamžovat látku. Bandag je, tak, dobrož. Paráda, to se dneska hotovo, doufám teda. S nějakým bojem. Ještě něco jsem, no to bylo on, co jsem viděl předtím, se mířit. Tam něco vidím záru ještě. Dobrož, tak jdem zkusit ještě něco takhle spíchnout. Jak je to s těma stromama, Hergot? Na nejpáže vyrostly už, nebo není. Tahle palma není ještě, vidím. Nebo je. Remove plant. Já nevím, jestli to musím zalívat dál. Jak to funguje. Víc na ní žádný kokos nevidím za dvakrát. Ježiš, jsem na ní vylez, jsem nechtěl. Tohle teda ještě furt roste, jo. Prostě, doufejme. No, už tam se zůstalo. Tyhle, tohle to ne. Ten nesnáším hry, který to mají takhle udělaný. Já vím, že to je jenom moje chyba, že jsem skoro už nikdy to nevindám. Vindat, díky. Dobrož, tajk. Jo, tady hoří vlastně, pálím zbytečně to dřevo. Zácné. Dobrý, tak. Tak co jsem to chtěl? Zkusíme, čekej, já někam se narval ty armorový. Dostal jsem v minulé hlavu v noci po té bitce. Tady těch částí jsem potřeboval víc, si myslím. Na něco. Drápeček. Kus toho armoru. Čekaj, já mám. Tenhle, no dobře, zkusím ho na hlavu. Ale pak nebude větší vedro, já si myslím. Potřebujeme, jo, čtyři tady ty. A tohle, no dobře, to pošetříme na příště zase. Co to dělá ta točka? Jsem si nějak panice hodil. Ups,
Jo, a teď se zase ty vole nevyjde ke mně. Kaž, dvě mi klobouk. Ačkej, defense, 35, sun protection. Jo, taky to nějakou sun protection, core protection. Chtěl je to látkový, ale ty to se mi chrání oproti naboji, že jo? Je dilema. Já se vždycky rychle převlíc, ale to úplně nestihnu. Ačkej, mám. Takže už tady mohu zpracovat, mám volnou misku. Hned to dáme pít teda. To už asi večer, jo. Neboj teda trval. Tak, dobře, tohle. Šíp nějaký jsem ty přišel, dostal od někoho někde. Třeba tyhle udělat místo nejdřív trochu. Sekirku jsem další dostal, kouka. Super. Tyhle ty party, jejich různý. Se taky nikam nevejdou. Zase víma se tím schováme. Ještě nějaký kus něčeho. No dobrož, tak počkej, tak za A. Počkej, vydal jsem. Jo. Z toho kamela všechno, teď mi koukám, že mám kůžek asi jo. Počkej, tak schovám i weapons jo, ten kokosový granát. Taky utřenkem powder, to je jasný. Ten metal spear. Já nevím, jestli to jako, že díl vydrží nebo je lepší na boj. Kůže a 3 metal ingoti, jo. Jako třeba aspoň 5, mám celý stack, jo, takže 15 ingotů mi zmizí všech, jo. No ne všech, ale že kůže bych tady měl mít někde další. Dobře, jak jich vyrobíme 5. No co s těma dle? Nic, necháme záloze. Tak no, jaký byly železní ingoty, no nic, pojedeme někam natěžit. Měl jsem, tyho někde, tady měl jsem spoustu cihel. Klej jsem učil třeba, protože další věc jsem chtěl vyzkoušet. Jo, ten mortár, ten kámen ještě. Moždíř. Tohle, no tu studnu. Ještě víc kordidžů tady. Museli, že na určitý místa. Může to za prvý a za druhý. Nemůže být ničemu celkem, ne. Tady vody je dost, si myslím. Ne, no, úplně. Úplně, jo, potřebuji někam. Na ty šípy, hergot, tady ty jejich kousky, třeba šíp jednou už, ty vole. Zase. Zase. Já jsem to chtěl. Jo, dám tam ty šípy. Tady máme tyhle. Budou ještě pí. Nebo aspoň tu menší bednu jednu. Vyrobit ten tohle a klacíky. Těch máme zbíhaný dost. Jo, teď to všechno jede. Bedňa. Tak. Tohle budeme mít. Postel, stávací točka, double bit, jo, tady to fireplace. Proti zdi, jo, rovný. No to už tak postavíme, jo, a tady to na ty brouci, začneme sbírat. Taky, uj. Dobře, já přestám vejít. Muždíř, dáme třeba sem. Jdeme ho muždit. Tak, co dá? Co ještě vyrábí. Potřebuji teda kladivo. Prostě nějakou zdi zase. Jo, ale potřebuji něco vyhodit, ale zase ty se to ke mně nevejde všechno. Ty šutry třeba bych mohl. Třeba jsem zatím. Čekaj, zeď jo. Jo, ale jsem otevřel tohle. Jakože to je nějaká hezčí, jo, zeď. A doornet. 43. Kaž, kvádlo jo. No vím, pane, nepotřebuji asi úplně nutně, ne. Takové to být vyhyščený. Když jsme dali, když už, počkej. Normálně stojí 4, ale 5, jo. Pff. Jako okruh.
Myslím, že jich dal třeba do zaruče, třeba líst, jo, jak vodě, ať tam se takhle obíhat. Dobře, tak. Oh, dřina. Jakože to je vyhěštění tady to, tady ty díly, co jsem se naučil. Děláme určitě tady základy, doděláme aspoň tak. Dobře, tady uděláme tu zeď prostě, budeme si s tím crcat. Tady dáme ten... Určitě. Už tam hotový. To je ostudná. Já jsem to ještě ani nedal dělat vlastně, pravda. Zdržit. Ježíš, můžu najít... Je mi mohla být voda pod zemí, no a... Tady. Tady ne, tady jo. Tady ne, tady jo. Nebo jak to mám rozumět? Trochu jako za A. To opravdu potřebuju jako. A za B. Dívej, moment, řeším to zrovna studnou. Jako nikde, jo. Už to jsem moc daleko od toho, nebo... Teď to někde probliklo zeleně, nevím jak pozdám teda starověký znabedí úplně. To jako třeba když už tak aktivní zahrát se, ať to nám tak daleko pro tu vodu. No strašně daleko to mám, to je fakt. Tady by mohla voda pod zemí, než je tady oáza třeba. Je, já jsem tě jen tak jako jenom na trénink. Když vandy kopec. Jo. Jo, jakože tam stačí něco, co třeba naplnit, jo. Dobrý zdroj. Jo. Dobře, no. Dobře, no. Nebudu se napít rovnou. Ne, nemůžu, dobře. Jakože jsem nemusel bydlet třeba při oázi, že jo, se asi myslím. Tak, kaž, kam to dáme? Boky hadříky spíš a tak, tam budu dávat tak třeba sem k tomu lůmu. Tak. A to vlastně dělat nedal. To bylo. Nedal, ale mohl bych. Tak, ještě mi zbyl nějaké cihle. Já to třeba co? Jo, kámen. Prkám sebe na to terárium, dobře. Kamínek bude tady. Jo. Kaž, tak se dáme ten kloberc třeba, tady ty různý díly. No ten zvěřinec, blázdivej. Plus to tričko. Tady už se poberu ty, ale on to chaos. Hlavička, tělíčko. Ajda, trošku se mi to tady uvolní. Nástrojová čestka pro změnu. A jo, sláva, konečně, trošku víc místa se. A je člověku hnedka líp. Fireplace, a tam můžu vařit, tam můžu zrušit to ohniště, teda teoreticky. A, počkej, jak na, otočit. Nejde to otočit. Hej, si jde srandu. Počkej, jak proti zdi přímo, jo takhle, jakože on se samo chytne, aha. Dobře, zvláme třeba sem, ne. Kaž, input, jasně, vaření prostě, chápu. Chápu. No, paráda. No počkej, u toho jsem se ohříval zimně, teda v zimě, no v noci hlavně. Dobrý. Tak ještě něco, my jsme mohli. Kaž. Já chtěl jsem na to terárium, že na ty brouci. A to už mi nezbyde na ten vrták železo. Dobře, tak aspoň něco, ať máme, nebo něco důležitějšího než tady. No máme do pastel, maximálně udělám tuhle třeba. Tady to je klej, to je moc cený, cihly. No, uvidíme možná časem. Stenací točka by se šíkla na to. No, jako měl bych to železo ještě. Teoreticky. No já to už ne, ty železní nástroje. Weapon jsme vyřešili, zdroje, no tady jsou ty prášky, gunpowder, jasný. No dobře, tak já udělám. Kašli jsem to uhlí všechno vyndal. Stací točku a něco vidíte tady v té tmě. Tak.
můžem. Dobrý. Dobrý, krásně, krásně jsme se šalopli. Tak, cíly je hold zbyly na příště. Možná bych mohl nějaký nadělat ještě v noci. Šutérky, no, sláva. Trošku jsme se tady rozvinuli zase. Ježiš, klacku máme. Takže ho si nechám, když budu dělat to a tohle. Jo, prkná, no, jde. Jo, jde. Kaž, kam plásil nějakou točku stojací, a jak moc to šajní. Možná něco toho bych jí dal, nebo... Tady takhle k tomu. Ale to mě překáže vysloveně ve dveřích. Tady někam doprostřed potom do budoucna. Tady k tomu nebude svítit, když tak tohle. Tak jdeme sem, když tak zatím. Tak, kaž, turn off. Turn off, nemusí tam mít spát žádný palivo, jo. A, oh, trošku to svítí. Jak ještě něco se mi dělá, jo, to terárium. Kaž, rušku z roky, to je obří. Kam to dáme? Tady do toho rušku. Potom, já tam tu zeď ještě narvu, potom. Kaž, open. Jo, tam se kam ty různý brucice sbírám, chápu. Krása. Beetle inventory. No, jako inventář, já těho inventář. Na beetle tady. Tady sbírám cestou zvláštní. Aha, dobře. Na brouci. Jo, krása, ne? Tak to máme se trošku rozjeli, divoce. Neumřeli jsme, super. Taky potěšující. Že třeba tohle. Stoupá to, nevím. Když půjdu dál, tak to klesá. Možná to hřeje. Možná to hřeje, nebo třeba ten oheň, to je super. No, tak to by bylo asi pro dnešek všechno. Tak, trošku jsme odhalili se tady tajemství v pyramidě. Našli jsme další oázu. No a příště, chtěl to začít teda pro sulfur, že zase železo klej, to rozhodně budu potřebovat. Asi... Vydáme teda tady něco, mělo být. Tak bych měl tady to vyschlý, to, tam by mohl být ten sulfur a to železo, bych si mohl nasbírat tu klej. A takže jsme mohli, jak jsme viděli, jo, tu odbočku, tak mrknout sem. Že jsem dělal přímo tady, taky je mezi těmi horama. Nějaký průsmyk, který by se tam dalo jít možná tudy. No, a to bude příště, takže vám děkuji za sledování dnešního dílu, doufám, že se vám líbil. Pokud ano, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte. Ať nepřijdete o spoustu dalších videí a streamů na mém kanále. Kokos, neroste, kaž. Jo, to fakt musím už zalejvat, nebo co? No to jako chcípne, nebo to mohu chápat. Remove plant. Nevím přesně, jak tohle funguje. No, už taky jako vyrostlý, jo. Ne. Fail a vyndat. Já ti nevidím kokos. Jo, hele, už ho vidím. Jo, vidím. Kokos. Super. Tak, já tam chci počkat, zkusím ještě mango teda. Jestli si to vytluču semínko, ale nevím. Jo, tady mám banánový. Mango. Mango. Bez tak mám hlad. Na tři. Ne. Ne. Asi nějaká opravdu malá pravděpodobnost. Kašel, super, máme studnu, ale k vodě to mám mnohem blíž, si myslím teda. No, jako bývá. To pak jako dojde, ta voda úplně nakonec, nebo jak. Nebo musí napršet, aby zase něco na to. Kaž ještě to mango. No, nic, samínko, není samínko. Tak jo, díky za sledování a mějte se fajn, zdraví vás Alby, ahoj.